Scházeli jsme se tady celý týden a začali jsme tím, jak meditovat Boží slovo a skončili jsme chválou Pána Boha. A tak vám nabízíme dnes večer na začátku soboty, abychom meditovali jednu Kristovu otázku. Víte, to je taky dobrá technika meditace. Zkuste to někdy v evangelích meditovat Kristovy otázky. Tak vás zvu, abyste si otevřeli Lukášovo evangelium v kapitole 17, kde budeme číst od verše 11. Lukášovo evangelium, kapitola 17, a čtěme zde od verše 11. Na cestě do Jeruzaléma procházel Samařskem a Galileou. Když přicházel k jedné vesnici, šlo mu vstříc 10 malomocných. Zůstali stát opodál a hlasitě volali: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Když je uviděl, řekl jim: Jděte a ukažte se kněžím. A když tam šli, byli očištěni. Jeden z nich, jakmile spozoroval, že je uzdraven, hned se vrátil a velikým hlasem velebil Boha. Padl tváří k Ježíšovým nohám a děkoval mu. A to byl Samařan. Na to Ježíš řekl: Nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, kdo by se vrátil a vzdal Bohu chválu, než tento cizinec. Řekl mu: Vstaň a jdi, tvá víra tě zachránila. Zkusme na chviličku se přenést z tohoto stanu ty 2000 let zpět a představme si tu scénu. Těch 10 rozechvělých mužů nadějí. Oni slyšeli, že Ježíš už uzdravil nejméně 2 malomocné. Jednomu řekl slovo, druhou se dokonce dotkl a byl uzdraven. Ale zástup je zahání kameny a klacky a tak opodál křičí: Ježíši, synu Davidův, smiluj se nad námi. A Ježíš místo toho, aby udělal to, co s těmi 2, aby k ním přišel, dotkl se jich, anebo řekl slovo: buďte čisti. Jim říká: běžte do Jeruzaléma a ukažte se kněžím. Proč jim to říká? Ukázat se kněžím se měl zdravý člověk. Víte dobře, jaký je řád při očišťování z malomocenství. V 3. Mojžíšově ve 14. kapitole čteme, že ten člověk měl vzít 2 ptáky, izop, jeden měl být zabit z těch ptáků a tím izopem měl být očištěn a potom měl přinést 2 oběti. Oběť za hřích, protože malomocenství bylo chápáno jako hřích. A oběť zápalnou. A zápalná oběť byla oběť chvály a vděčnosti. A při té příležitosti měl kněz prohlédnout, protože kněží suplovali tehdy lékaře, a měl ho prohlásit za čistého. A když to Ježíš říká, tak oni se dívají na sebe pahýly prstů. Dívají se na druhé, vidíte, lidské trosky bez nosu, bez uší, bez rtů. A říkají si, co tam budeme dělat. Teď nás vyženou, teď nás nepustí ani branou. Teď se nic nestalo. Ale říkají si, vždyť to řekl Ježíš. A my nemáme jinou naději než jeho slovo. A žasneme nad jejich vírou
Oni šli. Oni vyšli. A víte, co je tady úžasného? Že tady čteme, že na cestě do Jeruzaléma byli uzdraveni. Dovedete si představit tu radost? Najednou oni zjišťují, že jsou zdraví. Že jsou jako kdysi, když byli mladí. Jakže jsou jako Náman. Dovedete si představit, že byste byli lidskou troskou, na kterou bylo hrůza pohledět, a najednou máte krásné tělo. Víte, co to byla za radost? A tak jdou, spěchají do Jeruzaléma, aby naplnili Ježíšovo slovo. Vždyť Ježíš řekl, běžte a ukažte se kněžím. Vždyť to řekl Pán Bůh, vždyť to byl zákon, vždyť to byl Ježíšův příkaz. Jeden z nich nebyl Žid. Jeden z nich byl Samařan a ten se vrací a my čteme, že Pán Ježíš říká, a nebylo jich uzdraveno 10? Ježíš ví, že byli uzdraveni. Kde je těch 9? To je Ježíšova otázka. To je Ježíšova otázka. Další otázka, kterou zde čteme, kterou bychom měli meditovat tak, jak jsme se učili. Nikdo z nich se nenašel, kdo by se vrátil a vzdal Bohu chválu než tento cizinec. My jsme si tady v týdnu řekli, že vrátit se k Bohu, že to je jenom řecký termín pro pokání. Nikdo z nich. Kde jsou? Kde je těch 9? No, samozřejmě, že jdou, aby naplnili ty skutky, které jsou správné, bratři a sestry, které jsou podle Ježíšova příkazu. Ale poté, aby se vrátili ke starému způsobu života. Kde je těch 9? Víte, co je na tom paradoxní? Že jdou přinést oběť vděčnosti a chvály. V téhle chvíli asi přinášejí oběť vděčnosti a chvály. A jsou vděční? Tenhle příběh nám ukazuje na něco velmi podstatného, co můžeme právě i my teď prožívat. Vděčnost, bratři a sestry, a to je asi to nejdůležitější, co dnes večer řeknu, nás vrací k Ježíši. Vděčnost nás chrání před konáním správných věcí, avšak bez vnitřního vztahu. Vděčnost nás chrání před zákonnictvím, kdy konáme správné formy, bez vnitřního obsahu. Vděčnost nás vrací k Ježíši. Kde je těch 9? Zní nemilosrdná Ježíšova otázka. Těch 9, to byli tehdejší církevníci. Všichni byli z církve. Až na toho jednoho. Kde je těch 9? Nikdo se nenašel, kdo by byl vděčný. Nikdo z církve? Bratři a sestry, sobota velice rychle uplyne, rychleji, než nám to bude milo, uvidíte, protože to, co jsme tady poslouchali, to bylo přece něco krásného, já bych tady byl. A už se těším i na zítřek. A bude mi líto, že to tak rychle uteče a my se vydáme na cestu, jako těch 10.
Možná, že budeme mít stejný pocit jako těch 10, že se nic nezměnilo, že odtud odcházíme a díváme se na sebe a já jsem pořád ten starý kysilko. Že odjíždíme takový, jací jsme přijeli. A možná, že někteří z nás a řada z nás bude chtít dělat, co tu slyšela. Bude chtít činit Ježíšovo slovo tak, jak jsme si o něm vyprávěli, jak jsme chtěli naslouchat jeho radám. A to je správné. Avšak být poslušen bez vděčnosti znamená být sice snad na chvíli uzdraven, ale jenom jeden byl zachráněn. Běž, tvá víra tě spasila, tě zachránila. Být uzdraven neznamená být ještě zachráněn. Víte, bez vděčnosti skončíme jako těch 9. Ve starém způsobu života. Vděčnost nás vrací k Ježíši. Nemilosrdně nám do našeho svědomí, do naší mysli se zařezává Ježíšova otázka. Kde je těch 9? Kde jste, bratři a sestry? Kde jsem já? Na které cestě? K čemu? Kde seš ty? To je smysl meditace. Kde jsem? Buďme upřímní sami se sebou. Mou velikou prosbou je, aby tahle sobota, která je před námi, byla naším společným návratem k Ježíši. Abychom mu znovu vzdali chválu. Ne proto, že jsme se to učili, ale protože to vytryskne z našeho srdce. Amen.